jste taky z médií. Jo, jo. Můžu vidět odkud? Extra.cz. Extra.cz. A můžu se zeptat, co si myslíte o dnešku, o tom vlastně, co tady dneska řekla Jana Bobošíková, nebo dámy vůbec celkově o svobodě slova v médiích? Pro koho to je? No, to je pro můj kanál Janina z Londýna. Nevím, jestli se chce vyjadřovat jako novinář těm věcem politickým, samozřejmě na to nějaký svůj názor mám, ale nevím, jestli ho chci říkat veřejně, protože pak samozřejmě by to mělo vliv na moji práci a tak. Měl bych být jako nezávislý veřejně, samozřejmě soukromně vám názor řeknu klidně. Ale. Jasně, no ale vy jste vlastně tady byli, mně to přišlo zajímavý, že vlastně to by byla docela dobrá debata, vy jste byli na té straně novinářů, ale vlastně zároveň jsem si říkal, že spíš by to chtělo udělat kulatý stůl, abyste obě dvě strany mohli vlastně mluvit, popovídat si o tom. Nemáte třeba pocit, že v současné době ve veřejném prostoru chybí nějaká otevřená debata ohledně toho, třeba jak by měla fungovat i třeba nová média, jestli nějakým způsobem přenést etický kodex vlastně na všechny i třeba influencery, ale jakoby dobrovolně, co má, jako má syndikát novinářů nebo každá redakce, že by se tím třeba vyřešila spousta problémů? Určitě no, tak já jsem to vnímal, že dneska je to spíš oslava narozenin a křest knihy, takže to není asi úplně prostor na to nějak hloubš debatovat, ale samozřejmě to, co říkáte, by chtělo v nějakým širším smyslu, protože i třeba je menší důvěra v média rok od roku, jo, takže jakoby ty média jsou v nějaké krizi a myslím, že tohle do toho samozřejmě vstupují ty influenceři, kteří ale nemají žádný jako standardy novinářské práce, takže to dělá ještě větší zmatek, takže určitě by to bylo potřeba. No. A jak si vysvětlujete, že vlastně o tom není ta debata? No jasně, nějaká třeba ano, vláda ustanovila, dělá nový úřad pro strategickou komunikaci pana Foltýna, ale myslíte si, že tohle je, co si myslíte, že tohle bude mít za důsledek nebo má? No, vnímám to tak jako rozpačitě, protože pan Foltýn dělá hodně jako kontroverzní výroků, takže samozřejmě ten úřad asi nějaký smysl má, ale nevím, nejsem si úplně jistý, jestli to zatím dělá tím nejlepším způsobem. Zatím mě to úplně nepřesvědčilo, ale třeba ještě budou nějaký výsledky. No, no lidé se mu spíš posmívají různě. Myslíte si, že třeba syndikát novinářů nebo další organizace by mohly třeba udělat takovou nějakou podporu pro influencery, protože spousta lidí vlastně neví, kteří začali prostě, je strašně nízký práh toho, vemete si do ruky mobil a jdete točit na ulici. A nějaký stačil by nějaký etický kodex, aby vlastně lidé věděli. Myslíte si, že by třeba stačilo udělat to jenom, aby věděli ty influencery, že třeba by měli odpovídat dvě strany a i když říkají vlastní názor, tak třeba jenom víc jakoby ho mít vyargumentovaný a mohli bychom mít různé názory pořád na všechny a nemuseli bychom řešit cenzuru. No, tak on už je nějaký kodex ohledně třeba té spolupráce, co vím, takže určitě by mohl být i nějaký jiný kodex ohledně třeba té novinářské práce. Nevím, jestli zrovna syndikát novinářů, ale klidně by to mohla udělat i tahle organizace. No, že... jako je to jedno, ale taky říkala jsem si, že zrovna ten existuje, tak zrovna jsem si říkala, no, jako už dlouho, že to proč mohli ne, proč ne. Oni. Dobře. A ještě mi řekněte, co si myslíte do budoucna, že se stane s mainstreamovými médii? Myslíte si, že a třeba dávám příklad takový rychlý čas ministra Katý, že odešel z Reflexu a prostě má teďko svoji platformu a docela slušně jako funguje. A myslíte si, že tohle to bude určitý trend do budoucna, že si vlastně budete dělat vlastní projekty? To je velmi dobrá otázka. Myslím, že část novinářů to asi čeká, ale zase si nemyslím, že všechny. Jo? A na druhou stranu si vemte, že často to médium dá prostor těm lidem, oni si tam udělají tu značku a pak najednou jdou pryč, takže je to vlastně takové nevděčné. A na druhou stranu zase měli by se snažit se udržet. Samozřejmě ty mediální domy není to úplně jednoduché, ale myslím, že pořád tady jako budou tady média klasického střihu a do toho budou samozřejmě konkurovat ty noví influenceři. Ono taky to není úplně jednoduché dělat jako zpravodajství na denní bázi, to na to potřebujete prostředky, potřebujete na to infrastrukturu, takže myslím, že to bude chvíli tak nějak dohromady a co bude potom, to se uvidí. No. A Česká televize a Český rozhlas, co si myslíte? Myslíte si, že je velká diskuze kolem toho, jak by měly fungovat a mně trošku přijde, že vlastně tam není žádná profesionální diskuze jakoby ze strany profesionální části, jakoby veřejná. Lidé je prostě nemají rádi, protože vidí určitou neobjektivitu, ale není tady třeba otázky, jestli by se neměly spojit do jedné funkce, že už někdo točí videa, jestli nemá udělat podcast. Vy v redakci taky točíte daleko menším týmu než obě velká média. Co si myslíte, jaká by měla být budoucnost České televize a rozhlasu? Neměli by se třeba spojit v jednu instituci? Proč platí dva generální ředitele, dvě rozhlasové rady, dvě velké budovy? Co myslíte? To je složité téma. Myslím si, že v současnosti to asi funguje tak, jak to je, ale samozřejmě já vnímám i Česká televize, že se snaží třeba na i více dělají už pořady pro mladé, který
mi přišly docela fajn, jo, že dělají hodně na sociálních sítích, dělají, takže v tomhle směru si myslím, že nejsou úplně, že by jako zaspali, ale spíš bych se zabýval přesně tou celkovou rolí České televize, tím, co má být to zpravodajství, a myslím, že o tomhle by měla být hlubší debata. Vlastně jsme to viděli teď u toho konce 168 hodin, který mi přišel vlastně jako dobrý pořad, a když samozřejmě spousta lidí podle mě nechápala, že to šlo spíš o publicistiku než zpravodajství, a tam samozřejmě můžou si dovolit být ne úplně, prostě se dělá se to jiným způsobem, ale tím neříkám, že samozřejmě tam nedělali chyby, ale právě se o tom nevedla žádná debata a najednou to vykrystalizovalo v to, že najednou ten ředitel řekl, že ten pořad ruší, jo? Že vlastně ode zdi ke zdi je to, jo? Místo aby se o tom vedla teda debata, komu dávají prostor, jak by to mělo vypadat. A to samotné to zpravodajství, které jakoby je takové uzavřené, a vlastně jako když se podíváme třeba, jak informují o válce v Gaze a podobně, tak už se snáší velká kritika i na vlastně to zpravodajství jako takové. No. Kvůli válce Gaze informování o tom, co se tam děje pro palestinští aktivisté v Británii, v Londýně, namalovali celou zeď BBC, nebo velkou část zdi BBC, polili černou barvou, jakože krví, že má na rukou krev z Gazy, protože informuje podle vládní linky, strategie ve prospěch spíš Izraele. Teď už poté se to trošičku vyvážilo. Ale myslel jste to taky tak nějak, čekáte, že třeba taky někdo, no tady se to asi nestane v Česku, česká společnost je jiná než anglická v tomhle, ale myslíte si, že pomyslně se taky něco takového může stát? Tak už jsem vnímal, že nějací aktivisté třeba v Národní galerii dělali nějaké aktivity v tomto směru, takže je možné, že i u nás se něco takového stane. Uvidíme.